Dobrý den, vítejte v krátkých videích o G Suite pro vzdělávání, což je úžasný nástroj pro vzdálenou výuku a spolupráci mezi žáky a učiteli ve škole. Já se jmenuji Anna, jsem ředitelkou gymnázia v Říčanech a vzdělávání skrze G Suite se věnuji od roku 2011. Společně s Grow with Google se podíváme na to, jak jednotlivé nástroje aplikace G Suite vám pomohou při vzdělávání na dálku. V tomto videu vám představím formuláře Google a jak je nejlépe využít ve vzdělávání. Spusťte formuláře Google z nabídky aplikací. Napište název formuláře a zkontrolujte uspořádání na disku. Dle potřeb vytvořte novou složku. Můžete přidat popis formuláře. Do popisu je výhodné uvést odkaz k formuláři, abyste ho mohli poslat třeba dalším zájemcům. Odkaz získáte v části pro odeslání formuláře v druhé záložce. Nyní můžeme začít s vytvářením formuláře. Zadáme první otázku a varianty možných odpovědí. Další položka je podobná, proto si ji můžeme skopírovat a použijeme nástroj duplikovat. Změníme požadovaná slova. Pomocí tlačítka plus vložíme další položku. A nyní si z nabídky vybereme typ odpovědi mřížka s více možnostmi. U tohoto typu otázky žák volí na každém řádku mřížky jednu správnou odpověď. V další položce vybereme mřížku se zaškrtávacími políčky. Žák volí na řádku více správných odpovědí. Aby žák při odpovídání na tuto otázku nevynechal žádný řádek, zvolíme vyžadovat odpověď v každém řádku. Formulář je hotový a můžeme se podívat na náhled. Prohlédneme si jednotlivé položky a pokud je vše v pořádku, vrátíme se zpět do úprav formuláře. Provedeme nastavení budoucích odpovědí. V tuto chvíli formulář může přijímat odpovědi. Posuvníkem lze příjem odpovědí také zastavit. Všechny odpovědi mohou být sbírány do tabulky, která se automaticky vytvoří kliknutím na toto tlačítko. Tabulka je uspořádána na disku vedle tohoto formuláře. Můžeme nastavit motiv a barevné zvýraznění a na závěr provedeme nastavení formuláře před jeho odesláním. V případě testování žáků je vhodné v obecném nastavení zvolit sbírat e-mailové adresy a zasílat potvrzení odpovědí žákům na e-mail. Výhodným nastavením pro žáky je povolit jim upravovat odpovědi i po odeslání. V části prezentace formuláře zvolte náhodné pořadí otázek, které zamezí žákům opisování ve škole. Dle potřeb upravte také text potvrzení, který se žákům zobrazí po odeslání testu. A uložte toto nastavení.
Test, vytvořený pomocí formuláře Google, je hotový a můžeme ho žákům odeslat. Napište, komu chcete test odeslat. Žáci se o testu dozvědí ze zprávy v e-mailu a odtud jej mohou spustit. Žák vyplní jednotlivé položky testu a zvolí odeslat. Nyní využívá možnosti opravit svou odeslanou odpověď. Kopii svých odpovědí v testu obdrží žák v e-mailu. Po skončení testu si může učitel zobrazit odpovědi žáků přímo ve formuláři, a to buď jako souhrn včetně grafického znázornění, nebo po jednotlivých otázkách, nebo po jednotlivých žácích. Učitel nalezne sběr všech údajů z testu souhrnně v tabulce, včetně časových údajů o odeslání testu žákem, a také je zde zvýrazněno, kterou položku žák opravil po odeslání. Tento test lze převést na kvízy, které dokáží vyhodnocovat odpovědi žáků a přidělovat jim nejen body, ale dávat i zpětnou vazbu. O tom bude další video. Věřím, že jste si oblíbili základní funkce formulářů a tabulek a nyní je budete využívat nejen ve škole, ale i v běžném denním životě. A pokud máte nějaké otázky, napište nám. Dole pod videem je odkaz na formulář. Určitě se k vašim otázkám vrátíme někdy příště. A pokud chcete vědět něco více, podívejte se na webové stránky growwithgoogle.com/proškoly a zde najdete veškeré informace týkající se vzdělávání na dálku.